Debata o zásahu cenzora v novinách Sauser Weekly již pomalu slábne. Překvapivě mírný postup režimu proti jeho novinářům kontrastuje s pronásledováním jiných aktivistů požadujících svobodu pro média. Pro populárního blogera a spisovatele Li Chengpenga se sobotní autogramiáda v Chengtu změnila v doslova tichý protest. Li v Chengtu křtil svou novou knihu Celý svět ví. Tajná policie mu ovšem zakázala, aby při této příležitosti pronesl veřejný projev, jakkoliv komunikoval se svými fanoušky, či jim jen třeba poděkoval. V reakci na to napsal Li na svůj účet na sociální síti Weibo, jsou to magoři. Úřady se chovají pořád stejně, jen aby si drželi takzvanou stabilitu, tím si ospravedlňují podobně absurdní příkazy, veřejnost je tím ale jen znechucená. Li je především ve světě rychle rostoucích sociálních médií v Číně vlivná osoba. Na sociální síti Weibo má na 6 milionů fanoušků. Během aféry okolo deníku Sauser Weekly se velmi razantně vyjadřoval na podporu svobodného tisku. Jeho velká popularita je také zřejmě to jediné, co brání čínskému režimu, aby proti němu zakročil tvrději. Obává se totiž možného odporu jeho podporovatelů. Zákaz veřejně promluvit na autogramiádě si Li nenechal líbit nejen svým statusem na internetu. Na autogramiádě se objevil stričkem, na kterém bylo napsáno Všechny vás miluji. Na obličeji si pak jako protest proti zákazu nasadil masku. Totéž udělalo i několik jeho příznivců. Li Chengpeng byl původně sportovním komentátorem, je respektovaným esejistou a kritikem společenských poměrů. V rozhovoru, který s ním o kauze kolem Sauser Weekly dělal japonský deník Asahi Shimbun, mimo jiné prohlásil, že Čína nepotřebuje novou letadlovou loď, ani nemusí být druhou nejsilnější ekonomikou světa. V prvé řadě potřebuje, aby její sdělovací prostředky směly říkat pravdu.